Teďka jim Míša Luď děkujede. Hele, skup se rychle, skup se, to bude dobrý. Máš mu nějaký kilo navíc, no? No. Ale snad tě uvidí na film. Tak máme nový dres, jsme jak papoušek. Vy jste byl normální člověk, tak za dva týdny jste OK. Tak takovýhle číslo jsme ještě neměli. A VL 819 SA, aby přeparkovali svá auta. Máš tam ruku. Hezký. Je zima. Tak jdi, ještě rozplavat. Musíš být někde tady. Nevidím ho. Tak ještě se projdi, no. Ahoj, zlom vás. Já bych připomněl, že dnešní závod má status. Výborný Peťo. Jo. Tak jde reprezentovat Příbrám. Peťa Švart. Ale byt za mý manžel. Tak ještě jednou ahoj. A to je kino. Tak to tady nepamatujem. Romane! Roman, hop! Marťo! Makej! Marek, tamhle s těma šedivejma zádama. První mají za sebou další kolo, jdou do posledního. Já
přátelé, ale spadíme. Míšo! Míša. Martine! Takže Martine! Martin do posledního kola. Máme tady první dva. Už? První dva. Hradecký. Uvidíme, jaké pořadí bude ekonomně probíhat. A poprosil bych štafety. Štafety mají 9 minut do startu. Takže ať se přesunou. Hradecký na první pozici. Ti dva, kteří už ukrajují své metry z té cyklistické 180-kilometrové porce. A k tomu Rammstein a skladba Anděl. Kamarád, drží třetí místo, Fantazie. Tomu bych to hrozně přál. Který se nemůže rozepnout. Ale už se rozepl. Takže dvojice. Weiner Schneberger, to je dost zabijácké duo, co se týká cyklistiky. A další borci se nám řítí z vody. Fantazie. A Petr Babroušek volným krokem dobíhá. Tři plavecké okruhy. Babruch. David Teslík, 313. První ženská. Pepíno nám ji nehlásí. Takže přátelé, další závodníci se nám blíží do depa. Já jsem přišel od vody. A malá party nikoho nezabije. Little party never kill no party. Takže pojďme na to, fandíme. Takže na kolo nám postupně usedali Honza Hradecký, Tomáš Řeč a třetí Slovák Joška Vrábel. Hlačka Marko. A Helča Kotopulu, jedna z favoritek ženské silné disciplíny, Kotopulka. Kde si s většinou soupeřek je schopná pohrát jako kočka s myší. Čo, Helčo, dávej, Helčo. Pěkný. Potkávám roky, takřka se stydím říct, že 10 let, ale je to pěkný. Ukaž, jak si jde zadejchaná. Kuk. Děkuji. Pěkný, držím palce. Míša. 50 s
Jarda Zdrál. Míšo, Míšo, dávej, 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 Míšo. Schodil 2 kila pod spodem. Pěkný, Míšo. Kuk. To uvidíme. Jardo. Hezkej kuku dělej. Dávej. Peťa Roman. Fund, další z těch borců, Roman. Který je schopný si to potom na tom kole zásadním způsobem dohnat. Romane! Takže spousta fotografů se nám tady dnes pohybuje. Můžeme se tě... A další silná skupina borců, která se nám vyřítila z vody. Pro nás následujou Danielu Peškovou. Takže znovu říkám, 180 km cyklistické časovky, to je to, co na závodníky čeká po té, co opustí vodu Štěrkoviště, kde naplavali 3000. Tady je Peťa Švárc. Peťo, makej, Peťo! Makej, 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 Peťo! Výborný! Hodina 12! Jak ruši do manu. 364 a Miloslav Stárek. Moraviaman triatlon 2018 se nám přehoupl z té plavecké. Výborně, Martine. Pro většinu závodníků do části cyklistické. Což tak, držím palce, hochu. Ahoj. Depo máme zaplněné tak z 50%. Martin vyjíždí. Tady nám to vyjedou. Do Hulína. A tady proti směru se nám vrátí. Romane, makej, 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 Romane! Adam! Adam! Ča? Makej, Míšo, makej, Míšo, makej, makej, Míšo! Výborný! Banán! Makej, Martine! Jo, ta ženská první. Makej, Martine, makej, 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 makej! No tak Martin mi teď ujel. Je rychlejší o 6 minut, jak měl být. Žluťásek. Tam teď najíždí na kruháč. Vždycky přibrzdí. Roman už ztrácí na Martina. Ale ne o moc. Makej, Martine! Romana je. Roman. Kurva, ten krpal.
Tak tohle je pěkná vychytávka. To je kamera na takovémhle krásném vozítku. Komu ukázat to? Vážně. To je strašně málo, to je polovičná cena, že jsem na to dal. Co to stálo? No tak normálně, keď to celé urobíte, tak okolo 3-4 tisíc eur. No to je pěkný, ale je to hezký. A od spodu, kdyby si to... Marek. Z toho krpálu dolů. Makej, Martine! Výborný! Roman. Tak to je Martin. Krpálek z druhé strany. Naprosto stejný. Pěkný, Martine, pěkný! Roman. No mě nedojel ten kluk, ani na tomhletom kole. Jen prší. Martin nám tamhle mizí vzadu. Tak tady už má z maratonu prvních 10 kilometrů. Já jsem jí dostal ještě, když jsme závodili. Takže to vám úplně pomůže. Martin končí cyklistiku. Výborně, Martine. Kupko.cz 65 a jako zpátky žádný 4 kola. 4 se běžej. Tam zpátky, tam zpátky žádný 4 kola. Tak teď jsem se ptal sudích, tak asi jsou všichni blbí. Tak se ptáš na nějakou píčovi. No tak si to hlídej. Já mám tachometr na hodinkách. A 2,70. 2,70 to je Vítě Kovařík. Začíná to nabírat obrátky. Matthew Smith, výborný běžec. Roky startující v kategorii profesionálů na zahraničních závodech. A Tomáš Procházka. A Petr Suchánek. Tak ještě maraton. To není nikdo, Pavel Pešek. A je to doma, je to pravda. Znovu říkám, maminka, která ztratila úbor pro dítě, má ho u mě. Dal jsem ho na místo, na kterém ho nestratím. Jedná se o chlupatou vestičku. Přátelé, já jsem s 111, Martin Černý! Marťa, zdávej! Nový dres Moraviaman triathlon týmu a Martin Černý, borec, který chce dnes pokořit 10-hodinovou hranici a obětoval tomu takřka vše. Přestal jíst psy a kočky, zkrátka změnil úplně kompletní jídelníček. Je to prostě borec, číslo dopředu, Helena Kotoplu, doplní energii. Takže dávej! Helena Kotoplu, jedna z nejlepších běžkyň, kterou český triatlon má. Pokud dobyla... Roman vybíhá na maraton. Fantazie! Halo, pojď! Takže je tu první Renč. Tomáš Řenč! Řenč. A stroj na ukrajování kilometrů! Má půl maraton za sebou. 96. Švarc. On byl ten, který si ho učera. Míša. Hej, Vajner. Druhej celkově, půl maraton za sebou.
Babruch. Prodejte na lidi lety, bude. Babruch. David Nedávej! David je na aktuální čtvrté místo! Výborně, Martine! A Bůma na tom zadu. Štafeta 1004! CZ Klinik! Kej, Helčo, makej, Helčo, Helčo, Helčo! Perfektní! Míšo, makej, makej, Míšo, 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 makej, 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 výborný, výborný, Míšo, drž to, výborně. Baterka. Martin končí půlmaraton, poběží do třetí desítky kilometrů. Výborně, Martine, výborně, perfektní. Tam Fischner, Fischner. 111, krásné startovní číslo. Martin Černý, trimac Moraviaty, domácí tým, devítkou. Makej, Martine, výborně. Na devítku Hradecký Honza z Příbrany. Honzo, pojď, pojď, pojď do toho. 218, 281. 295 tak, a Roberta Pletal. Jsou čerstvuje, Roberte, vidíme tě. A Roman běží. A s 25 Petr Malinský. On furt vypadá stejně, ten Peťa. A Karel Špaček se občerstvuje, děti mu podávají houby. A je to jeden z těch matadorů, který to tady zná. Švárc, Peťa. Číslem 100 se nám občerstvuje po něm tohoto závodu. Roman do dalšího kola. 93, Ondra Stočes. Ondra Rostu. Jakub Lebeda. Švárc do dalšího kola. Závodník. Málo kdo ví, že v 80. Vabruch asi bude třetí. Makej, Martine! Makej, Jochu, makej! Takže Moraviaman triatlon. 3800 metrů balání, 180 km cyklistiky a na závod. Makej. Maratonský běh, to je to, co běží. To je triatlon, to je plné verze. Tak jak byl vymyšleno, tak jak má vypadat. Jirka Kausa, 202. Peťo, makej, makej, Peťo! Vítězka Moraviaman triatlonu 2018. A 52 Tomáš Dvořák. To je do posledního okruhu, je to tak? Je to tak. Jestli chceš, tak si dej ještě dva. Yeah, I'm sorry.
A Martin Černý! Tak gratulace, Martine. Po minutu mi utek rekord. Tým uzavírá sezonu v České republice. To je Petr Švárc. A jeden z nejlepších běžců. Peťo, gratulace. Prcha. Super. Přátelé, množství potesk pro Radka! Radek Hájek! Dobrý, fajn. Romane, do cíle! Dobrý! Je to dobrý.